Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa, které točíme s panem docentem Mirko Rokitou. Dneska si budeme povídat o intuici a o tom, jak nás někdy může klamat. Pane docente, dobrý den a moc děkuji, že jste si na nás udělal čas. Dobrý den, já taky děkuju, že jsem opět dostal příležitost promluvit k národu o matematice. Dneska jsme si zvolili s Markem takové zajímavé téma, a sice téma intuice. Já, i když ta přednáška bude spíš koncipovaná směrem, kde nás intuice zklame, tak bych především chtěl říct, že intuice je hrozně důležitá. Nedávno byl v Praze nositel Fieldsovy medaile Cedric Villani, který říkal, že matematiku bez intuice si nedokáže představit. Nicméně, že matematika má to specifikum, že intuice, která nám jaksi napoví, kterou cestou se vydat, musí být ve druhé fázi doplněna rigorózním důkazem nebo myšlenkami, které tu intuici buď potvrdí nebo vyvrátí. A my se dneska budeme specializovat na několik případů, kde intuice nám napoví něco, co pak se ukáže, že není dobře a že to budeme muset nějakým způsobem opravit. Čili občas neškodí trošku si ten první názor jako ověřit. Určitě neškodí nikdy si ověřit jakýkoliv názor, ale ten intuitivní, nebo někdo tomu říká třeba selský rozum, takhle to prostě musí být, protože jinak to není možné, tak je dobré si to ověřit jaksi třeba výpočtem nebo přesnějším rozmyšlením, jestli to tak skutečně je nebo není. Jo? Super. A rozdělili jsme si tu přednášku předtím, než jsme si začali točit, tak jsme si o tom samozřejmě chvíli povídali a řekli jsme si, že budeme postupovat od velmi jednoduchých věcí poměrně složitým věcem. Takže možná, že některé ty velmi jednoduché věci posluchači znají. A ta první velmi jednoduchá věc se jmenuje provázek kolem země koule. Já napíšu jenom země. A ta úloha, která se pojí tady s tím heslem, je zhruba následující. Představte si, že máme země kouly, kolem které je velmi těsně omotán provázek. Samozřejmě délka toho provázku se dá nějakým způsobem spočítat, pokud znáte poloměr té země koule. A ten problém, nad kterým se budeme teďka zamýšlet, zní zhruba následovně. Okolik by se musel ten provázek prodloužit, abychom neomotali země kouli těsně, ale dejme tomu, abychom vytvořili mezi tou zemí a tím provázkem prostor, řekněme třeba 1 metr. Tak samozřejmě, když se vrátíme k tomu slovu intuice, tak intuice nám může říct, no tak země je vlastně hrozně veliká, to je nějakých 6378 kilometrů ten poloměr. Takže pokud chceme kolem celé té země to natáhnout tak, aby tady bylo metrovej, aby se tam v podstatě člověk mohl protáhnout, tak ten provázek se bude muset protáhnout do strašné množství kilometrů, možná desítky, stovky nebo tisíce v poměru tady k tomuhle tomu poloměru té země. Jasně, protože je to prostě je to veliký. Na velkým kusu. Jasně. Je to veliký ta země, jo, a když kolem té veliký země to ještě chci udělat tak, aby tam byl metrový prostor mezi zemí a tím provázkem rovnoměrně kolem té země, tak intuice nám říká, protáhne se to o moc. A tady je dobré si tu intuici ověřit výpočtem. Ukáže se, že to za tolik není. My si samozřejmě můžeme počítat s konkrétním poloměrem té země, ale samozřejmě matematik je radši, když počítá s poloměrem země R. Takže když ten provázek číslo 1 bude těsně omotán, kolem země, tak jeho délka bude rovna obvodu tady tohohle z toho kruhu o poloměru R. To znamená, to je 2πr, jak všichni, téměř všichni vědí. A podívejme se, jak dlouhý by byl provázek, kdybychom ho natáhli nebo omotali kolem té země tak, aby tady vznikl ten metrový prostor. Tak samozřejmě ten provázek se bude teďka pohybovat, vlastně bude jakoby virtuálně omotávat kružnici, jejíž poloměr R bude navýšen tady o tuhle tu nějakou vzdálenost, řekněme o 1 metr. To znamená, že ten provázek bude mít délku, která odpovídá délce kružnice o poloměru R zvětšené o 1 metr. Samozřejmě, kdybychom chtěli být správní fyzici, tak bychom si teďka museli říct, že to R tedy počítáme v metrech, pokud tady dáváme 1 metr, čili kdybychom tam chtěli dosazovat, tak R dosazujeme v metrech.
Ale ono se ukazuje, že my vlastně vůbec nebudeme muset žádné R dosazovat, protože rozdíl těch délek, to je ta délka toho delšího provázku a to je ta délka toho původního provázku. Když to odečtu, tak mám ten Když se na to podívám, tak mám ten rozdíl. Tady je 2pi R, tady je 2pi krát 1. A tady odčítám délku toho původního provázku. Tyhle ty dva kusy se odečtou. A délka toho provázku, o kterou, nebo délka provázku, o kterou ten provázek musím zvětšit, je rovna číslu 2pi. Takže jako 6 a něco. Jako 6 a něco. Metrů. Takže já když ten provázek zvětším o 6 metrů, tak ho omotám o metr větší zem. Přesně tak. To za prvé. A za druhé všimněte si, že v tom výsledném číslu už nefiguruje to číslo R. To znamená, že na tom poloměru je to nezávislé. Můžu omotávat Jupiter, můžu omotávat Slunce, můžu omotávat celý vesmír. A vždycky mi bude stačit prodloužit ten provázek jenom o 6 metrů, aby ten prostor, který tam vznikl, byl 1 metr. To říká matematika, na rozdíl od intuice. Intuice řekne, bude to záviset na tom poloměru, to je jasný. Samozřejmě. Čím větší budu omotávat, tím víc budu potřebovat ten provázek prodloužit. Ale s tím vesmírem se mi jako super líbí. Teď jenom ještě, abychom upřesnili, že jo. Říkáme o 6 metrů, myslíme 6 a něco, jo? Myslíme 6,28 a tady tyhle ty rovnítka nejsou rovnítka, ty jsou vnítka, to znamená, že to je přibližně rovno, jo? Já jsem natočil nějaký video na tom, co to je pi a to a říkal jsem, pi není 3,14, jako. Pi není 3,14 a 2pi není 6,28. Tak jo, no mazec, super. Krásný, krásný. Takže to je první intuitivní, nebo říkáme spíš antiintuitivní výsledek. Tohle je super příklad do hospody. To určitě. K pivu. Můžete dát kamarádům, až budete někde. No, samozřejmě můžete dát kamarádům taky doplňující úlohu, že když budete omotávat provázkem půl litr a pak teda to chcete omotat tak, aby tam byl prostor jeden metr, tak si můžete skutečně zkusit, že to stačí těch v uvozovkách 6,28 metrů. Tady u toho půl litru se to zdá být zase hrozně moc, že jo? Ale v porovnání s tou zemí. Prostě tato vzdálenost je dána pouze tou vzdáleností. Ta délka toho provázku je dána pouze touhle vzdáleností. Vůbec to nezávisí na tom, co původně. Čím to je vlastně, jakoby, že to... Jako z té matiky to takhle jasně vyplývá, ale když bychom se bavili o tom, co je tam vlastně za ten fyzikální důvod, jo? Jakoby proč to nezávisí na tom R-ku. Je to jasný, matematika to tady jasně říká, jo? Ale máme nějaké vysvětlení? No já bych zatím viděl lineární závislost, protože to závisí, délka toho provázku závisí lineárně na R-ku, čili když to zvětšám lineárně, tak se to prodlužuje jasně. Taky lineárně. Koeficient nebo jako úměra té lineární závislosti je 2pi a tudíž... Je to lineární závislost, jo. Čili lineární posun odsaď sem a lineární posun odsaď sem je pořád lineární posun, takže tohle to nás nemusí zajímat. Kdyby to bylo kvadratický... Tak už se to tam projeví. Já teda tady s dovolením udělám matematickou chybu, možná jinou barvou, kdyby to tady bylo na druhou, tak tady bude taky na druhou. Jo. A tady to R na druhou, s R na druhou se odečte, ale ten člen 2R tam zůstane a už to bude záviset na poloměru. Jasně. Čili kdybychom se bavili třeba o obsahu, tak by to bylo jasně. A teď mě ještě napadlo, my bychom mohli vlastně říct, že... Mohli bychom říct, že poměr toho, o kolik se nám zvětšil, že vlastně ten obvod toho, nebo délka toho špagátku se musí zvětšit v poměru, v jakým, kolik já jsem přidal vůči tomu poloměru? Vůči tomu poloměru bych neříkal, jenom to odpovídá tomu poměru, který chci jaksi navýšit. Jakoby, když to té vzdálenosti. Myslím to takhle, když jsem zvedl ten poloměr o 1 metr, tak to je nějaký podíl z toho R. Není to podíl z toho R. Nezávisí to na tom R. Ukažme si to, kdybychom si tady matematicky neprodlužovali tu vzdálenost o 1 metr, ale o x metrů. Ano. To znamená, že tady v této chvíli jasně. Bychom jo. neprodlužovali, nehledali délku provázku tak, aby to zvětšilo o 1 metr, ten obvod, ale aby to zvětšilo o x metrů. Takže ten výpočet by probíhal úplně stejně. Akorát, že všude,
místo té jedničky by bylo x. Takže kam by se to x dostalo? Dostalo by se sem. Dostalo by se do toho roznásobení sem na 2πx. Mm-hmm. A potom odečtení by nám tady zůstalo 2πx. Čili odpovídá to, tohle z toho už musíme smazat. Jasně. Odpovídalo by to tomu, že s tímto lineárním koeficientem se délka toho provázku zvětšuje v závislosti jenom na té vzdálenosti, mm-hmm, o kterou to chceme, čili od té země odrazit. Jasně. A zpátky se vracíme. Můj blbej nápad o tom, že by to bylo, jako že by se to prodloužilo ve stejném poměru, jako jsme vedli vůči tomu R-ku, je blbě, protože to na tom R-ku vůbec nezávisí. Jasně. A když to chcete na grafu, tak to můžu udělat tak. Lineární funkce vypadá takto. Tady je nějaké R a mě jenom zajímá, o kolik musím tady tohleto prodloužit, aby tahle vzdálenost byla ta jednička. A je úplně jedno, jestli tady tenhle ten odřezek mám umístěn tady, tady nebo tady. Tady ta délka odpovídá tomu té lineární závislosti, nezávisle na tom, jak daleko to původní R neboli levá hrana tady tohle z toho pseudoobdélníčku je. Tohle si myslím, že je hrozně krásný. To i když je to tam škaredě nakreslené. No, ale tak to tam myšlenka zatím. Dobrá, super, tak jo, pojďme. Jedničko bychom měli. Pojďme na další. Takže jdeme na příklad číslo 2. Intuici po druhé. Ano, já jsem smazal i to slovo intuice mezi tím, co se tady dělali přípravné práce. Vezmu si na to zase černý fix, který je lépe vidět. A ten druhý příklad bude něco, čemu bychom mohli říkat prodloužení koleje. Mm-hmm. Možná to znají posluchači nebo sledovatelé videa a jezdci po železnici nebo možná také po D1 z praxe. Na D1 se stalo nějaké to léto zpátky, že tam vystoupily nějaké betonové panely směrem nahoru a udělali tam takový schod a udělalo se to teplem. Uhum. A udělalo se to proč? Protože funguje tepelní roztažnost a pokud jsou dvě nějaké věci k sobě přiložené na těsno a začnou se tepelně roztahovat a nemůžou se nějakým způsobem dostat do boku, tak se prostě zvednou. Jasně. Nad sebe. A ten modelový příklad, který si tady uděláme, je následující modelový příklad. Představme si, že máme dvě koleje, každá je dlouhá 1 km. Ty koleje se tady těsně dotýkají, není tady žádná spára. Jasně. A už se říká dilatační spáry. Říká se tomu nějak, no to je to, nebo co dělá v tom vlaku, tadam, tadam. Jo. Což díry mezi kolejima. Ano, díry mezi kolejima. A představte si, že jsme v nějaké laboratoři, kde se to testuje a že tedy ty koleje jsou tady pevně upevněné, že se nemůžou natahovat tady tímhle s tím směrem. Mm-hmm. To znamená, co se stane, když ty koleje začnou zahřívat, když na ně svítí sluníčko, oni se začnou roztahovat směrem sem se nemůžou. Je to ukotveno tak, že se nemůžou roztahovat do stran, musí se roztahovat tak, nebo musí se to měnit tak, že ty koleje se tady v tomhle tom společném bodě, který je volný, i když jsou tam natěsno, tak se zvednou. Uh-huh. Čili ty koleje vlastně udělají to, že se přemístí jakoby do nové polohy, která se dá schematicky zakreslit tady tímhle stím. A teď kde je ta intuice? Ta intuice spočívá v tom, že teď si položíme otázku, co se stane, když každá z těch kolejí se proti té původní délce prodlouží o jeden jediný milimetr na délku 1 km. Prodloužení je to, co je to miliontina? No. Je to miliontina. Je to jenom miliontina. Je to miliontina. A z nějaký té fyziky pravděpodobně bychom zjistili, že třeba se ty věci prodlužují mnohem víc, jo? Ano, že se prodlužují mnohem víc. A teďka je otázka, jestli nám intuice řekne, o kolik se teda ty koleje zvednou. Tak intuice říká, já nechci samozřejmě mluvit za intuici všech posluchačů. Schválně si typněte. Tak, typněte si, teďko řekněte číslo, o kolik se to zvedne. Jo, o kolik se to zvedne. Jak se říká, zastavte si na chvíli video. Ano. Nepočítejte, že jo, spočítat to bude jednoduchý, to si za chvilku uděláme, ale opravdu si typnout, no, dobře. No. Tak když to dávám takhle třeba študákům, nebo nejenom študákům, dal jsem to samozřejmě i doma a tak dále, tak většinou říkám, tak to bude v řádu milimetrů taky, jo. Někdo dokonce říká, že budou desetiny milimetrů. A ono je to překvapivě 1,5 metru skoro. Což je docela dost. Kdybychom jeli po kolejích a měli tam 1,5 metru. Což je docela dost. A teďka, to je antiintuitivní. Intuice nám neřekne, že na kilometru prodloužení o milimetr zvedne ty koleje o 1,5 metru téměř, nebo 1,41.
Jak se to spočítá? No, spočítá se to velice jednoduše. A to je ta druhá fáze. Intuice něco řekne a teď si to ověřím. Asi s tím, že intuice byla blbě. Je to tím, že tady je samozřejmě pravouhlý trojúhelník. Takže tohle je Pythagorova věta. Délka tady téhleté kolejnice, a počítejme ji třeba v metrech. Takže jedna celá... V metrech, takže v metrech. Tisíc celých nula nula jedna. Aha. To je délka tady tohohle, z toho řekněme, že to nazveme A. Dobře. Délka tady tohohle z toho původního je B. To je samozřejmě tisíc. A nás zajímá tady tato vzdálenost. Řekněme, že si ji označíme X. A z Pythagorovy věty dostáváme, že x. Máme problém, že jo, protože Pythagorova věta je C na druhou rovná se A na druhou plus máme B na velký druhou. Problém, protože to jsou úplně jiný písmenka, než jsme zvyklí. Takže je jinak označený. Takže Pythagorova věta říká x na druhou plus B na druhou je A na druhou, což doufám většinu posluchačů nezaskočí a nebudou tady tenhle ten vzoreček považovat za důvod, proč to vychází takhle divně. Že? No nicméně, když si, jak si řekneme, že Pythagoras by to uměl, i kdyby se to označilo jinak, řekněme XBA, tak si z toho samozřejmě to X můžeme vypočítat. To je nějaké nějaká odmocnina z A na druhou minus B na druhou, jestli dobře počítám. No a já bych tady nemusel mocnit tato čísla na druhou, tak tady ještě udělám samozřejmě jeden špinavý matematický trik, až si, že A na druhou minus B na druhou si rozložím na A plus B krát A minus B. Doufám, že mě posluchači nebudou jaksi spílat. To je vzoreček. Kdybyste tomu nevěřili, jak si to tady nemůžete takhle roznásobit. Jasně, doufáme, že tomu budou věřit. Dobře, takže počítejme. X je odmocněna z čeho? A plus B, no tak když se čtu tato dvě čísla, tak to je 2000,001. To je to A plus B. Teď to budu násobit. A minus B, to je rozdíl. Ty tisícovky se odečtou a zůstane tam 0,001. To je to A minus B. Ale to je velmi rychlé, protože tohle je odmocněná a to při násobení 0,001 posouvá tu desetinou čárku sem. Takže 2,00501. Což je teda skoro odmocněna ze dvou, neboli 1,414. Je tedy přibližně rovno 1,414 a tak dále. Můžete si udělat na kalkulaci, pokud to chcete přesně. Počítali jsme v metrech. Je to v metrech ten výsledek. To je mazec. No. A taky se můžete samozřejmě říkat, kdyby se to neprotáhlo o milimetr, ale o centimetr. No, tak když se to neprotáhne o centimetr, tak se ta jednička akorát posune o řád sem. Tady se posune o řádcem a tady přibude 0. Bude to odmocněna z 20, což je 4,5. Tedy centimetrový prodloužení to zvedá na 4,5 metru. To už je pěkný skokanský můstek, který na to bych nerad najel na D1. Jo? Takže se vyplatí tam mít spáry. Určitě. Samozřejmě v praxi si to ta kolejnice řeší trošičku jinak. Ona se třeba tak jako lehce zkroutí. Možná si spousta lidí uvědomí, že když se takhle podívá na ty kolejnice, takže oni jsou někdy tak jako lehce. Tohle se samozřejmě předpokládá, že ta kolejnice je furt rovná. Jediný, co udělá, že se rovnoměrně natáhne a je nucená se zvednout. Jasně, Je to modelový příklad, jak jsem říkal, abstrakt nebo myšlenkový pokus. Tohle je myšlenkový pokus, který předchází tomu skutečnému pokusu, řekněme. Tady by se to dalo asi naměřit, že jo. Ta kolejnice by se dala určitě do nějaký formy, která by jí zabránila se pohybovat na stranu a musela by se jenom zvedat, no a ten výsledek by měl být takový to, no. Jasně. A koleje teda nemají většinou asi 1000 metrů. No, ty spáry se dělají určitě častěji. Častěji. A jsou větší než milimetr, když se podíváte. Já jsem se schválně šel dívat. Tak jako je to skoro centiák, je to no, tak nějak. No, a jak dlouhý jsou ty koleje? Jo, to nevím, to jsem neměřil. Ale řekl bych, že to bývá po stovkách metrů. No, aby se to jaksi to... Takže je vidět, že třeba nejenom intuice, ale i to, že si člověk rozmyslí předem, jak ty koleje má pokládat na základě takového jednoduchého. V podstatě oni potřebují spočítat, oni vědí, že jsou nějakou tepelnou roztažnost těch kolejí, takže si řeknou, dobře, když se nám zvedne teplota o 30 stupňů, o kolik se koleje
jako prodloužej, a to je minimálně ta rezerva, protože jakmile by to měli o milimetr kratší tu spáru, tak už mají tenhle ten problém. Na stovce metrů by to asi nedělalo tolik, jo, tam bychom se ho posunuli o řád někam, ale ono i zvednutí třeba, kdyby to bylo o řád jinde, o centimetry, tak je docela už zajímavý, jo, kdyby tím špatným směrem na tu kolej něco najíždilo rychlostí 100 km, tak by to asi mohlo. Tak ale to už se pouštíme do praktické inženýrské aplikace. Jo. Tohle je spíš matematika, která říká, hle, zde tato intuice asi by se lhala. Jo. Super. Takže to bylo číslo 2. Krásný. Takže jdeme na příklad číslo 3. Intuice po třetí. Intuice po třetí. Intuice po třetí, mohlo by se to jmenovat narozeniny. Co budeme slavit? Budeme slavit narozeniny, nebudeme slavit, budeme hledat lidi, kteří mají stejný den narozeniny. Mm-hmm. Takže představte si, že máte místnost a té místnosti je několik lidí. Matematik by řekl N lidí. A naším úkolem je zjistit, jaká je pravděpodobnost, že mezi těmito N lidmi jsou alespoň dva, který mají narozeniny ve stejný den. Dobře. Čili na party, kde je 10-20 lidí. 10-20 lidí. Tak prostě zařvu, hej, kdo má narozeniny? No, ne, blbost, to co bych musel kdo říct? Kdo má narozeniny? Hmm? Já třeba se posilním třetí nebo čtvrtou skleničkou a řeknu, já se vsadím s váma. Že tady jsou dva lidi, kteří mají narozeniny ve stejný den. Jasně. A všichni musí říct, jak kdy mají narozeniny. Všichni řeknou, kdy mají narozeniny. A když tam budou aspoň dva, kteří mají stejný den, tak jsme vyhráli. Tak samozřejmě, nesmí tam být evidentní dvojčata, to by ta soutěž jaksi nebyla úplně v pohodě. A taky samozřejmě ta soutěž je triviální, když je tam 366 lidí anebo víc lidí. Jasně. Jo, to je takzvaný Dirichletův princip. Budeme pro jednoduchost snad mi lidi prominou, že budeme předpokládat, že v roce 365 dnů budeme teda ignorovat přestupné roky, aby ten výpočet by se musel udělat na dvakrát pro nepřestupné a pro přestupné roky. 365 dnů, když tam bude 366 lidí, anebo víc než 366 lidí, tak ta pravděpodobnost je pochopitelně 100%. Jasně. Protože i kdybychom chtěli jakoby uměle zkonstruovat příklad, že všichni mají narozeniny tak, že ho nemají společné s nikým jiným, tak prvních 365 lidí naskládáme, že má narozeniny každý jeden den v roce a ten 366. už se hold trefí. A teďka je samozřejmě třeba zajímavá otázka, takže při tomto počtu lidí je to 100%. A otázka je třeba intuice, kdy je to 90%. Kolik lidí musí mít v té místnosti, aby to bylo 90%? Mm-hmm. Jo? Dobře. A nebo třeba, jaká je pravděpodobnost, že když tam bude 20 lidí? Nebo, to je druhý typ zkuste otázky. Zkuste si tipnout, kolik tam musí být lidí, aby pravděpodobnost, že aspoň dva mají narozeniny ve stejný den, kolik musí být lidí a kolik... Jaká je ta pravděpodobnost, že tam bude 20 lidí třeba? Čili můžeme vlastně udělat takový, ano, dvojcestný seznam a budeme doplňovat tabulku. Tak tady právě funguje ta intuice. Když při 100% pravděpodobnost je při 366 lidech, tak člověk by řekl, tak 90, tam musí být aspoň 300, řekněme. Jo? No a já teďka se přiznám, že si to nepamatuju úplně z paměti přesně, ale vyjel jsem si to na počítači, že jo. No to asi jako nebude čitelný. Nebude to čitelný. Takže já to potom... Ale já jenom, abych tady začal opisovat. Takže pokud už si posluchači tipnuli, tak já najdu, kdy to bude třeba těch 90, nebo začneme u těch 70, aby to bylo zajímavější. Těch 70% to překročí už při 30 lidech. Což je fantastický. To znamená, tady můžeme doplnit, že 30 lidí je 70%. Aha. Když tam bude jenom 20 lidí, tak ta pravděpodobnost je překvapivě docela vysoká na to, že těch 20 lidí v porovnání s těma 365 dny je, těch 20 lidí je hrozně málo proti těm 365 dnům. Ale pojďme dále, 80%. 80% to je tady, při 35 lidech už je 80% pravděpodobnost. A 90% pravděpodobnost je při 41 lidech
A kdyby vás třeba zajímalo, kdy se teda vyplatí se vsadit, že jo, tak řekněme, že byste byli hodně opatrní a chtěli byste, aby ta pravděpodobnost byla vyšší než 99%. A to by taky člověk netyp, že těch 99% se poprvé překročí při 57 lidech. A to je podle mě dosti antiintuitivní. No, protože vlastně je to jenom něco jako šestina nebo pětina lidí vůči celkovému počtu dnů v roce a ta pravděpodobnost je takto velikánská. No, super, tak já super. Tohle chci spočítat. Jako. Tak a teď já, to budeme chtít tak spočítat. Tak tomu nevěřím. Teď to budeme chtít spočítat. Tak to spočítáme. Tady je zajímavý, že ten výpočet je mnohem lépe začít úvahou, ne kdy tam ti lidi mají pravděpodobně alespoň dva stejné narozeniny. Čili budeme to počítat jako jedna minus. Ano, budeme to počítat jako doplněk. Dobře. A začneme tím, že v místnosti už je jeden člověk a přijde tam druhý člověk. Jaká je pravděpodobnost, že ten člověk nemá narozeniny ve stejný den, jako ten člověk, který už tam je. Čili jeden člověk, no tak ten je tam 364 sám. 364. Ten je tam sám, takže nemůže mít společné narozeniny s nikým jiným, ale když tam přijde druhý člověk, tak samozřejmě to, že nemá narozeniny stejně jako ten člověk, je 364:365. Proč? Protože pravděpodobnost spočítám tak, jako že to je počet příznivých realizací lomeno počet všech možných a já mám na výběr 364 dnů, které ještě nejsou obsazeny nikým z celkových 365. Ano. Jo? To slovo příznivý se v tomto případě vztahuje k tomu, že ten člověk nemá narozeniny. To je příznivý vzhledem k tomu, kdo hledá negativní odpověď. Ano. Čili on, když se trefí do 364 dnů, kromě toho jeho, tak je to s touhle pravděpodobností, že nemá narozeniny. To jsou totiž ty lidi, kteří tady jsou, tak to jsou ty naši nepřátelé, se kterými my jsme se vsadili. Ano. A kteří se snaží nemít ty narozeniny ve stejný den. Oni se tam snaží chodit tak, aby měli narozeniny každý jiný, než ty, co už tam jsou. Přesně tak. Takže to je pravděpodobnost, že nemá ty narozeniny, nebo nemají. Aha. A pochopitelně pravděpodobnost, že ty narozeniny mají, je vždycky doplněk do jedničky. Jasně. Tak. Nechť, jak říká Vodňanský a zkoumal, nech se z libovolné vzdálenosti přiblíží třetí člověk a vejde do místnosti. Tak jaká je pravděpodobnost, že nebude, že nastane situace, že žádný z nich nebude mít, žádná dvojice z nich nebude mít narozeniny ve stejný den? No tenhle ten člověk už má možnost se trefovat jenom do 363 dnů. Před dva dny už jsou obsazeny tady těmato dvěma lidma. Ano. Čili ta pravděpodobnost, že on se trefí mimo ty dny, je 365, ale tu pravděpodobnost je potřeba zkombinovat s tou předchozí pravděpodobností. Protože musí nastat obě dvě varianty. Ani první se nesmí trefit, ani druhý. Přesně. A když potřebuju, aby dva jevy nastaly současně, tak je to součin. Tak násobím pravděpodobnosti. Jasně. Tak, čili pravděpodobnost, že tři lidé jsou toho typu, že někteří dva mají společné narozeniny, tak ta je doplňkem tady k tomuto číslu. No a jak matematici říkají dále, už je to takzvaný induktivní proces. Protože když tam přijde čtvrtý člověk, tak ten sám o sobě se musí trefit do 362 volných dnů z 365. Mm-hmm. Ale protože to má všechno nastat současně, že nemají žádní dva, tak se tohleto číslo musí vynásobit tady tímhle s tím číslem. 364×363 a tady je 365×365. A ta doplňková pravděpodobnost, že tedy mají, je 1 minus 362×363/365/365/365. A já už tady vidím nějaký vzorec, že jo, který nám tady vzniká. Který... Už tady vidíme vzorec. Už tady my vidíme vzorec. Když těch lidí, když ty lidi jsou teda čtyři v té místnosti, tak od jedničky odečítám čísla typu součin tří čísel. Všechny mají ve jmenovateli 365 a v čitateli je číslo
o jedničku menší než 365, které se dále zmenšuje. Takže pro N lidí, když budeme postupovat, je ta pravděpodobnost 1 minus. Kolikrát je tam to 365? To je tam, protože ten první člověk nějak do toho nevstupoval, to je tam N minus 1 krát. Takže 365 na N minus 1. A tady začínám 364 krát 363 a pokračuju až do... tak dlouho, až těch čísel je tam zase N minus 1. Jasně, takže dokončím to až do 364 minus N plus 1. 364 minus N plus 1. Super. Tohle bychom mohli napsat, pardon, jako nějaký faktoriál, ne? To by asi šlo napsat jako nějaký faktoriál. Lomeno, anebo to necháme takhle? No, já ještě možná, abychom tady neudělali chybu, jo? Jo. Ono by to bylo minus N, kdyby to bylo N lidí, ale tady musí být podle mě nějaké jiné číslo, protože musí to sedět při té čtyřce. No. Při té čtyřce musím skončit do 362, takže tady přičítám 2. Jo? Ověříme si, že ten vzoreček funguje proto, co už jsme... To je dáno tím, že člověk je zvyklý, že když má N čísel, že to končí N plus 1, ale tady se to všechno vztahuje k číslu o jedničku menší. Jo? Tak, takže jsme se dopracovali k nějakému výrazu a možná spíše, než abychom se snažili tady napsat nějaký obecný vzoreček, který by šel určitě podle faktoriálu, tak se spíš podívejme na to, jak se mění tady tyhle ty členi, jak se tady mění čitatele a jmenovatele. Oni se mění tak, že v každém kroku to násobím zlomkem typu 364/365, 363, 362 a tak dále. Čili když je tam třeba 50 lidí, tak najednou ten zlomek, kterým to násobím, má tvar něco jako 315 děleno 365. Čitatel vůči jmenovateli se zmenšuje, to číslo začíná být 0, něco něco. A navíc se to tam kumuluje. V podstatě jakoby zvyšují se nám rozdíly mezi čitatelem a jmenovatelem, což reprezentuje to, že každý další člověk to má těžší a těžší se netrefit do někoho z předchozích. Ano. A navíc se nám to ještě násobí, takže vlastně při 50 lidech to číslo je kolik? Jako 0,8 třeba? Nebo něco no, tak někde jsme to tady měli. No, ne, to myslím jako ten podíl, jakože třeba, když to bude 315/365. Něco takového, ale těch 0,8 je předtím už násobeno 0,81, 0,80 a tak dále. Takže ve výsledku to číslo je vlastně blížící se 0,00 a odčítám ho, takže se nám to strašně rychle začne blížit k jedničce. Jasně. A to je pointa toho. Ne ze začátku, ale spíš s přibývajícími členy, pak najednou jako hrozně rychle to začne. Ano. A ta intuice selže právě v tom, že člověk uvažuje tak, že se dívá na každý ten zlomek jako na single událost, která ovlivní toho následujícího člověka. Mm-hmm. Čili, že se to jakoby násobí, jakoby to přibývalo jenom v poměru tady toho nového zlomečku. Mm. Ale ono to přibývá v poměru celého toho kumulativního součinu. A ještě navíc lidi, člověk možná spíš se snaží, jako, nebo má tendenci uvažovat lineárně, že jo? Ano. Než, spíš než jako... Ze 3 na 5 lidi je to samé jako z 10 na 12, ano, jo? A není tomu tak. Tam je celá ta historie, jakoby ten počet těch lidí tomu pomáhá. No, tady tohle se dá nakreslit, když si nakreslíme tady to N-ko a tady tuhle tu pravděpodobnost, řekněme, že si označíme PN. Tak vznikne nějaký takovýto velice zajímavý graf, který se velice rychle začne blížit k jedničce, právě díky tomu efektu, takže se skutečně může stát, že už pro nějakých těch 40 nebo 50 lidí, jak jsme řekli, to přeroste vysoko 90%. Já jsem ten graf nechal nakreslit počítač, aby jako lidi mi věřili, že jsem to tady tak jenom tak nemrsknul, aby to vypadalo, tak ten graf vypadá tímhle tím způsobem. Možná, že já ho pak Markovi dám, aby to třeba nějakým způsobem členil. Ale tady je to ostatně vidět, jenom můžu přiblížit na dálku, což je takový hezký termín. Přiblížím ten graf na tuhle tu dálku. Tady je tedy počet lidí, které je v té místnosti a tady je pravděpodobnost. Tady je 20 lidí, tady je 40 lidí a ta pravděpodobnost téhle z té chvíli už přerostla těch 90% pro těch 40 lidí. Tady od těch 60 lidí už jsme víc než 99%, tady už skoro od té stovky se
Ne, to nejde rozhodně. 51 nebo 57, no, něco takového. Si to pamatuju, těch 90. Takže to je velice antiintuitivní, protože, jak jste říkal, předtím by člověk měl takovou nějakou snahu vnímat to spíš lineárně, kdežto to je takováhle křivka, která velice rychle dospěje blízko těm 100%. Super. Takže jdete na party, tak víte, jak si zajistit free. 60 lidí už se vyplatí sázet. No. Ale jak říkal můj strýda, člověk by se nikdy neměl vsázet, ale když už se vsází, tak by měl vyhrávat. Jo, jo. Takže tohle je jedna z těch věcí. Tak to je praktické využití matematiky. No, nerad bych potom byl zodpovědný za to, že někdo prohraje v místnosti s 60 lidma, kde shodou okolností všichni budou mít narozeniny jiný den. Tak je to pravděpodobnost, že jo? Je to statistika? Samozřejmě. Je to pravděpodobnost. Ta pravděpodobnost začíná velmi dobře fungovat při vysokém množství opakování. Přesně tak. Tohle by se určitě realizovalo, kdybychom tenhle pokus udělali tisíckrát, ano. Řekněme. Tak při tisíci opakováních se to bude blížit v pravděpodobnosti 99% při těch 50 lidech, takže v tisíci opakováních 990krát vyhrajeme. Takže jedna party týdně. Jedna party týdně a za 20 let je z vás milionář. Super. Tak jo. Takže teď si dáme pauzičku. Teď si dáme pauzičku. A budeme potom na nějaký zajímavější... No, tyhle ty tři věci antiintuitivní byly, řekněme, takové trošičku na rozcvičení a byli jsme dokonce schopni to až dokonce jakýmsi způsobem odvodit tak, že dejme tomu posluchači tomu porozuměli, buďme optimisti. Ano. Jo? A dále máme nachystány dva hodně těžké případy, které možná si zaslouží samostatné pokračování, nevím, jak se to bude stříhat, a to sice takzvaný problém Monty Hall a takzvaný Benfordův zákon. To jsou velice zajímavé věci. Přátelé, to jsou hrozně husté věci, takže bude to v druhém díle, bude to jako v druhém videu, tohle je první ze dvou o intuici. O intuici a podívejte si i na druhý ze dvou. Takže zatím, na shledanou. Čau.